Běží k nám přes pole. Pole střílím teď. Míst. Hit. Dead. Byl tam ze střechy. Jo. Začalo hořet 150. Něco hoří, no. Někdo tam hodil. Jo, tam pod značkou něco se míhlo. Tam hoří to tělo na té cestě, že? Jo. A asi stejný tým, no. Jako, co jsme zabili toho našeho. Budem zapalit také. Co má tady někde asi? Kuše. Pole? Nevím, baráčku tam byl, nějakým kamenem asi. Běží. Zprava. Dobrá, ta druhá střela byla ale zpravá, Kajsik. Ok, neslyšel jsem, už jsem řekl. Nebo to si střelal ty možná? Plumičem jsem dal farinka, moc jen jeden šot, no. Jo, jsou díry v plotě už. Od prizonu za plotem dřevěným přes cestu hnedka. Doprava jdou k díře. Jo, dalečko. Jdou k tobě, jak kdyby. Jo, jo. Kurva. Down. Down. What? A ten druhý byl zraněný. Jo, jo. Ale hajvko na střeše teďka. Já mu střelím nad hlavu, jsou tam. Blízk. Bacha, běží po cestě zprava. Dobré. Bacha na tu lokaci ještě. Co měli za zbraně? Sparks a Conversion. Au. Ty vole. Byla zprava ještě. Jo, jo, jo. Jo, ví. Tam. Pis. Tam vlevo to kopce zastrmává a jdu teda.
Oh shit. Tam je za plotem. Dead. Vlevo. Jo. A vpravo byl kde? Za tím klopcem. Okay. Tam. Já vpravo víc, vpravo víc. Někde, nevím, dostal jsem zase kodicky. Dobrá, jdu zapalit toho zatím plotem, asi jestli se tam dostal. Miss, je tam furt. Okay. Jo, hoří? Jo. Doufám, že jsou spolu. Běží doleva. Jo, vidím. Hit. Stejná pozice. Hit. Nevím, no, těžko říct. Na zemi. Jsem tělo neviděl. Je tam fotek. Dát, dát. Jop. Stavnilo to. Ubutoval asi. Toho nestrala ta kulka nad hlavou, co mu proletěla. Fuck, on se furt nehybal, co ještě stihl na Bornheim přepnout a vystřelit dvě rany. Stop responding. Jo, běží doleva. Okej. Okay. Jde? Jo, vidím. Oba dva. Fuck, blbec. Já tež. Léčím se. Jeden má hit, vlevo. Já minus trotl. Leží na mě. Potřebuji heal. Je tam furt schovaný. Zprava, zprava. Furt tam je zakempený. Teď až běží. Aha, okej. Okay. Běží zpátky doleva. Buřinka, hit. Nevidím nic, ty vole, to je hruza. Někdo zařval. Ale to nebyla ta buřinka. Jsou za kolejema, jo? Nevím, tam na značce byl. Běží doleva. Na kolejích. Přede mnou 10 metrů, 5 metrů, jo. 8 metrů. Hit. Mám stromy v cestě. Hit. Ještě zleva brokovka. Bída, ty vole. Přebím. Vlevo. Dead. Nedal jsem jim ani jeden hit, no. Šecan.
že bych haluzacky jednoho zabil a těžko. A nic, tak jsme si ubili. Dost srandy. Down. Go. Now we know, soldier. Doleva. Dozadu, no. Kus mi zvednout? Mám možná zvedat. Ne, běžel dozadu. Tlačím se. Čokla tam zabil. Takže je vpravo od něho. Vidím to tělo, jo. Vidím ho. Shit, strom. Dobra, jdu mu ho zapálit, jestli se tam dostanu do blízko. Pravo, pravo. Doprava. Na cestě. Hit. Dead. Pasím, dobré. Ne, já jsem zapal dynamit. Uhaš, co, hoď nebo něco.